Něco málo zaspíváme s dětmi, zatancujeme, povíme vám básničku a nakonec, jak dospíváme, tak budou ve třídě a v horním patře, kde je třída včeliček, se budou vyrábět dílničky, budou tady u nás, budou nahoře a taky bude občerstvení, bufet bude taky nahoře, je tam něco dobrého k pití, nějaký dobrutky na mls, takže doufám, že se vám tady bude líbit a bude to určitě chtít potlesk pro povzbuzení našich dětí. Tak a já bych ještě přidala, nahoře se potom dělají u jednou stočkové zvonečky, které když si uděláte, zavěsíte jakoby na vánoční strom, který máme v hale, tak potom každé dítě dostane dáreček za ten zvoneček nahoře. Myslím, že můžete asi začít. Opět tu v neděli, nevzdávej se,
podívané, máme pločky nadívané, že přímé zrasničky, to vidí růžověly, baclaté tvářičky. Pásla ovečky v černém lese, já na ní dupy, dupy, dup, ona zas cupy, cupy, cup. Ovem ovečky, sepete se všecky, ovem ovečky, sepete se všecky. Je o kapičkách, správně krájo. Tak jistě. A s tím.